Posloucháte báseň na každý den. 23. září 1944 se narodil Ivan Martin Jirous, český básník, publicista a výtvarný kritik. Básně jsou ze sbírky Magorovi labutí písně Ivan Martin Jirous Svět se připravuje k střetu, já v kostele plném skřetů třímám autogenu plamen. Je to plamen pekla, pane? Osvoboď mě od něj. Amen. Neplavil jsem se po mořích a přece sedím v lodi nade mnou nebe, ve mně hřích, dva věrní lodi vodi. Na místo stěžně styčen kříž, tak pořád doufám, že mě něžně nad vodou podržíš. Jestli mě ještě popáté, nedopust Bože líznou. Dopřej mi aspoň ve vazbě setkání s Františkem líznou. Už vědět nechtějí holčičky z Francie, už se nic neptají, jak mi tady je. Už na mne nemyslí holčičky z Licea, už jsem je omrzel docela. Řek neboští Kvion, kde je loňský sníh. Teď francouzská skáče láska po jiných zajících. V té krátké chvíli usínání, než spánek padnul na víčka, vzpomněl jsem na Jana Zahradníčka, co musel milá snést. Proti němu je naše bolest jen malá, malička. A tak, když krátce poklekání, ustýláš postel holčičkám, poznáš, že jejich modlitbička k Bohu se musí vznést za bolest Jana Zahradníčka, který se nedočkal. Když uléhají beránky za obzor na západ, půjdeš, Františko, taky spát. Když vítr, který pásl je, Ulehne na souvratě, zavřou se oči Martě, usne a spí. A andělíčci přiletí na čela postýlek, vůně dne rozleží se v snech, a svůní noci promíchány obalí něžné usínání. A zahrady se naplní rosou a milostí svěceným zrním ptáky v hnízdech, andělé pohostí. Podcast Básen na každý den můžete odebírat na Spotify, Apple, Google Podcastech, na stránce České podcasty nebo Audiolibrix. Pokud chcete pravidelně dostávat můj novinkový romantický týden, všechny informace najdete na webu www.rogner.cz. Děkuji, že posloucháte a čtete.